Proč je důležité vlastně mít senát a senátory? Protože pořád se ozývají ty hlasy, že je to zbytečné, zrušme senát, ušetříme peníze a podobné věci. Rozhodně to není zbytečné. Za tu, ano, člověk, když vstupuje do té politiky, já jsem chtěl být poslancem, když jsem vlastně poprvní kandidoval, protože přece jenom v té sněmovně je ta, řekněme, ta tvůrčí práce, nebo ta zákonodárná, je více akcentovaná, probíhají tam veškeré ty procesy. Senát je víceméně tou pojistkou a ukázalo se to třeba v době covidu velmi výrazně, že jsme spoustu zákonů, že jsme v nich dohledali některé nedostatky, vraceli jsme je sněmovně a když opomenu tu zákonodárnou činnost, tu ústavní pojistku, kdy vlastně při nějakým zemětřesení tady, myslím politickém zemětřesení, má Senát, přebírá některé úlohy sněmovny s prezidentem, tak si myslím, že když byste, a kdo se zajímá, kdyby sledoval ty procesy, tak velmi často vychytáváme různé nedostatky, které vznikají určitou kreativitou poslanců, pozměňovacími návrhy v druhém čtení, kdy se tam legislativa nezachytne některé procesy a my vlastně jsme jakýsi kontrolní orgán. Takže naposledy, poslední schůzi jsem navrhoval s jedním kolegou pozměňovací návrh, chtěli jsme vrátit takovou záležitost malých vodních elektráren do hry, tak aby nebyla znevýhodněna určitá skupina alternativních nebo ekologických energetických zdrojů. A samozřejmě demokratickým hlasováním nám ten pozměňovák neprošel, ale byly tam i třeba legislativní drobné chyby, které nejsou zásadní, nicméně my bychom měli dbát na tu legislativní čistotu toho. Takže snažíme se napravovat některé ty věci, ale tak, jak jsem řekl, je tam vlastně ta ústavní pojistka a ty dvě komory přece jenom u těch zásadních zákonů je potřeba vlastně ústavní většina 2/3 obou dvou komor. Ono je takový důležité, možná, že by stálo za to vysvětlit, jak ten Senát funguje, aby ty lidé měli jako trošičku představu, protože většina lidí má představu, že prostě Senát tam nějakým způsobem funguje, ale nemá. Ale poprosil bych samozřejmě nedlouhý výklad, protože zase to, ať si každý dohledá, spíše tak jednoduše. Zkusím to zkrátit. V podstatě zákonodárná iniciativa, vláda předkládá zákony, sněmovna předkládá zákony, může i Senát a může i kraj. Ale většinou to běží tak, že zákony jdou od vlády, probíhají první, druhé, třetí čtení ve sněmovně, v druhém čtení se objevují pozměňovací návrhy, když to projde sněmovnou, schválí se to, buď projdou pozměňováky, nebo neprojdou, jde to k nám. My na to bohužel máme poměrně málo času, my na to máme standardně asi měsíc a z toho měsíce nám trošičku ukrojí legislativa, dostane se nám to na projednání a teďka běží ten proces u nás, protože máme výbory, jsou přikázány ty zákony kompetentním výborům, ty to projednávají, v případě si dožadují stanovisko komisí a stanovisko podvýboru, protože podvýbory jsou specializované vlastně tím odvětvím, třeba zemědělský podvýbor. A pak to jde vlastně po tom projednání, tak to jde na plénum. Ještě mezi tím, protože je to politická, samozřejmě politické uskupení, tak to probírají ještě jednotlivé kluby. Většina těch zákonů prochází tak nějak bezkolizně s drobnýma opravama. Někdy jsou složitější zákony a vedou se debaty napříč politickým spektrem. Scházejí se i jednotlivé kluby, probírají to, jak vlastně se k tomu postaví. Takže, ale říkám, ten čas je strašně krátký. To je v těch standardních, pokud máme některé zákony, jdou zrychleným procesem, tak na to máme skutečně jenom 10 dní a to jsou prostě noci strávené nad tou materií. Když už jsme u těch zákonů a různých těch nařízení a podobně, protože jsme tady z jihu Moravy, tak se hned zeptám na ten náš palčivý problém vinařů, což je daň tiché víno a podobně. Vím, že teďka už je to na dobré cestě, že pravděpodobně bude to zrušené, ale teďka mě překvapil třeba výrok paní Pekarové, která prohlásila, že nevidí důvod, proč by alkohol neměl být zdaněn, i když vlastně víno je zdaněno a všude ve světě tiché víno není zdaněno. Ano,
Tak první, vždycky říkám, myslíme si, že v té Evropě, v těch vinařských zemích jsou jiní lidé, nebo jsou hloupější, nebo to vidí jinak, když žádná vinařská země nemá vlastně spotřební daň na víno. To je první taková premisa. Pak tam máme vlastně nějaké usnesení Evropské komise, která vlastně, z hlavy si ho nepamatuju, která říká, že víno, tichá vína budou zdaněna nulovou sazbou. Takže to je další podpůrný argument. Potom další, je mnoho dalších argumentů, které by se dali jakoby klást na stůl. Jeden z nich je, říkám, oni mluví o výjimce, ale výjimka by to byla, kdyby bylo zavedeno, protože v tom evropském kontextu, když jsme vlastně na jednotném trhu, tak prakticky by to bylo znevýhodnění toho našeho produktu, protože máme volný pohyb zboží a volný pohyb osob, takže v Evropě se s tím obchoduje a ty vinařské jiné země by měly to víno o tu částku a teď je otázka, jaká by ta částka byla. Pak je spousta dalších věcí. Výběr, celní sklad, zatížení těch vinařů. Bavíme se o nějakých 12 700 subjektů, které by musel někdo kontrolovat. Takže myslíme-li to upřímně, tak musel by vzniknout aparát, který by byl schopen těch 12 700 subjektů kontrolovat. A to přece nechceme. Jo? Takže já jsem navrhoval panu ministrovi, a není to úplně všelek, ale je dokonce i snad s budoucím europoslancem a s budoucí poslankyní, protože máme volby tento týden. Paní Vrecinovou jsme projednávali vlastně diskuzi v Evropském parlamentu o tom, klidně ji otevřeme. A do toho je potřeba ještě říct, že se občas v médiích objevují nepřesné informace, že jo, o tom, kolik vína se vlastně doveze. Mluvíme o prakticky o spotřebě asi 200 milionů litrů v České republice. Ale a my vyrobíme plus minus 40 milionů litrů. Ale to není všechno. Ten zbytek do těch 200 milionů litrů není produkce dovezená. Jo? To je produkce, která se třeba u nás vyrábí z dovezených hrznů. Takže to zase je zatím kus té přidané hodnoty u nás, spíš na Moravě, než v Čechách, ale v České republice. Takže objevují se, nechci říct dezinformace, ale objevují se zavádějící informace. Často mám podezření, že jsou účelové, jako třeba když v různých televizních debatách někdo pořád říká kojenecká voda a víno a proč by vinaři neměli platit daň, ale vinaři platí 21% od jak živa DPH. A oproti jiným alkoholům, a teď nechci záměrně říct, protože nechci, já si vážím každého zpracovatele ječmene a chmele a ovoce, si vážím skutečně i těch lihovarníků, kteří vyrábějí z ovoce, takže nechci to hrotit proti ním, jo? Ale v podstatě my jsme pláci DPH a třeba u piva konkrétně to DPH nebylo, si pomeňme, kolik bylo sazeb, že se v tom nikdo nevyznal. A my platíme 21% pořád, takže míchání hrušek jabkama, že se neplatí, vinaři neplatí daň, vinaři platí daň, je na to navázáno spousta synergií, výrobci etiket, výrobci obalového materiálu, výrobci korku, výrobci skla, jo, na to je navázáno zase spousta přidané hodnoty a spousta zaměstnanosti, takže vůbec nechápu, proč by, a teďka ekonomicky, když to dopočítáváme, začalo se se 4 miliardama, pak už jsme se bavili o 2 miliardách. Do toho musíme si říct, že co bude nás stát vlastně ta kontrola a to vybavení. Tak já si myslím, že já si troufám tvrdit, že se bavíme o nule, ale pokud bychom ten rezort poškodili a s tím dopadem na ty rodiny, protože těch 12 700 registrovaných vinařů, to jsou většinou, to nemluvím o těch fabrikách a o těch podnicích a o těch firmách zavedených. Já mluvím o těch živnostnících drobných, kteří jsou registrovaní a kde tam na to pracuje babička, dědeček, maminka, tatínek a děcka. Jo? A ty, když vlastně posuneme do nějakého autu, tak oni budou muset hledat jiné příležitosti a myslím si, že ten dopad do té ekonomiky bude záporný.
Ona je taky důležitá, ta, co jste řekl, že opravdu vinaři platí taky těch 21%. I když jeden čas bylo vlastně, že se stáčelo víno, bylo levnější daň, potom to bylo takové to komplikované, ty šílenosti, které se vymýšlely v průběhu let. Vinaři platí daně jako všichni ostatní. Ano, já teďka řeknu takovou kacířskou myšlenku, naštěstí teďka nejsou košty už, takže se nebudu moc bát jí říct, protože se na to možná potom zapomene. Proč mají vlastně doplácet na tady toto ostatní lidé? Protože vinaři mají pořád nějaký problém. Jednou to zmrzne, jednou to zhnije, jednou dojde k rupobytí a pořád vlastně jsou nějaké problémy a pořád chce stát nějakým způsobem pomáhat. Proč jim potřeba vlastně pomáhat? Na rozdíl od třeba od sadařů nebo od výrobců chmele, teda pivovarníků, když to tak přijde. Já teď nevím, o jaké pomoci se bavíme, protože jsme v rezortu zemědělství a všechny kapitoly zemědělství mají nějakou formu pomoci. A třeba, když vezmu dotace do vinařství, tak tam já to říkám poměrně jednoduše. My chceme, abychom se k té půdě, k tomu životnímu prostředí starali nějakým pečlivým způsobem, jako hospodářským. A my, vinaři, prakticky jsme přešli za těch 30 let od revoluce prakticky až biovinařství, když budu mluvit plošně o integrovaném způsobu. A tenhle způsob je vlastně nejekologičtější zemědělské odvětví, které máme v České republice. Takže já říkám, že ta dotace je v podstatě objednávka nás, občanů České republiky, aby o tu krajinu bylo řádně postaráno a pokud možno ekologicky, bez chemie a tak dál. Já jsem senátu předsedou komise Voda Sucho a když se dneska bavíme o tom, co všechno nacházíme v pramenitých vodách, odpadních vodách, co nám teče v řekách, 5000 nějakých chemických látek, které ta příroda nedokáže odbourat, tak to všechno směřuje k tomu, abychom vlastně si, a já vždycky říkám, to je jednoduchý, stát si u zemědělců i u chmelařů, i u sadařů, i u vinohradníků objednává, to je zakázka státu, že si u mě objednal, abych se staral, abych vyrobil bezpečnou potravinu a abych se o to staral ještě řádně a jako hospodář a jako ekolog. Takže to, že si něco platím jako občan, tak platím to, co jsem teďka definoval. Ono je to zase takové svírodné, protože když se podíváme některé velké holdingy, nějaké hospodaření a ekologické hospodaření moc se nedodržují a dělají si absolutně cokoliv. A když se zase na druhou stranu podíváme, co nám vyrůstá kolem dálnic, ty, myslím, že vy jste to konkrétně nazval krabice. Nějakýma těma krabicema, tak to moc nesvědčí o hospodárnosti. Nebo já teďka absolutně nechápu jako fotovoltaiku, která se staví na volné orné půdě. To je podle mě úplně zhýra a neuvěřitelná neúcta k té půdě. Tak tady bychom si nerozuměli, protože já jsem celou dobu víc než 20 let propagátorem fotovoltaické energie, i větrné energie, i vodní energie. Prakticky skutečně si myslím, že ty zdroje, které nám nabízí příroda, bychom měli citlivě čerpat. A teď je potřeba si říct, že co se stane, když vybudujete fotovoltaickou elektrárnu na orné půdě. Takže máte louku, tam dojdou dneska buď jsou to závrty, anebo jsou to betonové nějaké fundamenty. Na to namontujete hliníkovou konstrukci, na tu konstrukci dáte křemíkové panely, spropojíte to káblama a teďka 30 let to bude vyrábět elektrickou energii. Ta půda si za 30 let odpočine, musíme si říct, že žijeme v relativním potravinovém blahobytu a půda si může odpočinout a když by k něčemu došlo, tak se to prostě pozbírá. Mám i tuhle zkušenost likvidace těchto elektráren, které neprošly tím procesem schvalovacím, tak se to prostě pozbírá a jsou tam brambory rok na to. Takže a teďka 90% toho materiálu využitého, znovu zopakuju, křemík, měď, hliník, beton. Všechno je recyklovatelný materiál, plus nějaký plast, tam nemám to povědomí. Jo? Takže po 30 letech
můžete mít ornou, když to bude potřeba. Takže nepřicházíme oproti krabicím, kde se udělá základ, postavíme výrobnu. Ale vy jste říkal zemědělci, a zemědělci nestaví ty krabice na své orné půdě. No, to staví někdo jiný. A já třeba vyčítám tady tomu procesu, já vím, že nežijeme ve středověku, že tohle je nutné, logistická centra jsou nutná nějakým způsobem, ale třeba vyčítám to, že nejsou na tří patra, že tam nejsou zelené střechy, anebo fotovoltaické střechy. Jo, tohle bych uvítal a myslím si, že k tomu postupně dojdem časem, že ty zábory orné půdy se musí dramaticky obměnit. Také jsem v Senátu navrhoval panu ministrovi rebonitaci pozemků, protože bonita půdy se určila někdy v 70. letech a mnohdy to už neodpovídá té kvalitě, protože dneska vylučujeme jedničku, dvojku a kolikrát máte bezcenou půdu, kde nic neroste a mohla by tam být třeba fotovoltaika, ale je to v jedničce, ve dvojce a už vám to zákon vlastně znesnadňuje. Takže rebonitace a je to nová výzva, protože teďka všechno díky hloupé slovo, kvůli válce, kdy jsme si zvykli, že máme levný plyn z Ruska a tak dál, tak všechno musíme přehodnocovat a jsou to výzvy do budoucna, se kterými asi musíme poradit. Je pravda, že nad tím jsem neuvažoval, že je to vlastně pouze na 30 let a potom se to vlastně demontuje a vrací se to zpátky, protože pro mě to byl jako závor už, dá se říct, na věky a neuvědomil jsem si tu informaci. Ale teď jsme se třeba, když vás jenom přeruším lehce, mi se třeba líbí právě fotovoltaika povinně dát na haly, dát kolem dálnic, jak se dělají hlukové stěny. To se mi velice líbí, že toto je opravdu podle mě cesta, kdy to nepoškozuje a naopak to bude prospívat spíše. A teď jsme se posunuli v agrovoltaice legislativně, takže teď vlastně jsme schválili možnosti a víme, byl jsem se také podívat, protože se snažím pořád ty trendy kopírovat, takže jsem se byl podívat, jsou třeba porosty rybízu, angreštu, bobulovin, které snáší zastínění a musíme si říct, že tady oteplování té planety se projevuje, máme spoustu slunečních dní a my dneska naopak některé plodiny musíme chránit proti UV záření, takže to mírné přistínění, které vyrobí ještě elektrickou energii, je na místě. Teď si dovolím takovou strašně hloupou otázku, ale musím ji položit. Co jste jako senátor udělal pro Jižní Moravu? Nebo pro Mikulovsko? No, to je složitá otázka skutečně, protože senátoři sice jsou voleni svým regionem, nicméně chrlí se na ně záplava zákonů, které nejsou regionální, že jo? Protože schvalujeme to pro všechny. Takže, ale co jsem udělal? Tak to je vždycky nejlepší se zeptat těch obcí, pro které nějakým způsobem pracuji. Když bych to zjednodušil, myslím si, že neexistuje starosta nebo občan, který mě oslovil a řekl, já potřebuji pomoc. Dokonce mě jednou novináři testovali, že mě zavolali, že občan potřebuje pomoc a teďka zkoumali, jestli se na něj vykašlu nebo ne. A takže tam jsem prošel velmi dobře, protože jsem okamžitě reagoval a hned jsem řešil problém, který byl vykonstruovaný. A poptejte se těch starostů, se kterými komunikuji. Já se skutečně se snažím řešit tu problematiku zemědělství, vinařství. No a když bych řekl, že jsem vlastně skutečně, teď bych se nazval hloupě, bojovníkem proti spotřební dani, tak už jenom tohle, náš region, ve kterém jsem vlastně etablovaný, si myslím, že by mohl uznat, že díky tomu, že jsem senátorem, že mám určitou váhu, tak jsem vytvářel určitý tlak. Zase některé média o mě psali tady něco o Palermu a o mafii, ale to je legitimní tlak. O to jsme voleni těmi lidmi, abychom jim pomáhali, když se cítí být jakoby ohroženi. Takže co se týče třeba toho vína, teďka jsem se angažoval zase v těch vodních elektrárnách. Říkám, když mě oslovují lidé, tak se snažím pomoct a myslím si, že nenajdete člověka v mém regionu, který by řekl, já jsem po něm něco chtěl a on se o mě nepostaral. Komunikuji s obcema. Dneska naposledy jsem řešil pro jednu obec nějaké možnosti využití pozemků pro školku a tak dál. Takže mimo tu práci v Senátu, která je skutečně pro celou republiku a pro všechny, tak se snažím vlastně na základě, řekněme, potřeb obcí a občanů pomáhat. S tou pomocí souvisí další věc. Jakým způsobem jste pomohl obcím po tornádu?
Tak nějakým příspěvkem, já už nevím, kolik jsem tam poslal. Já myslím spíše z vaší pozice. Jako. Ale tam musím říct, že tam pomáhali všichni, tam bych si žádnou zásluhu nepřisvojoval. Jo? Skutečně, když opomenu to, že jsem třeba od jednoho vinařství, které bylo velmi silně postiženo, tak jsem kupoval víno do Senátu, ale skutečně tam ta pomoc byla taková, že ano, nebyl jsem z těch politiků, kteří tam šli s lopatou, to skutečně ne, ale prostě tam pomáhala celá republika a myslím si, že vlastně i legislativa tomu šla naproti, stát se postaral. Tam bylo spousta problémů, pojištních problémů a tak dál, nikdo s tím nepočítal. To je jenom prostě výzva, že se na to musíme připravit a musíme vytvářet nějaké prostředky a produkty pro tyhle případné výzvy. Naposledy včera v Mikulově zatopené ulice, jo, to taky, prostě ten živel se chová, jak se chová. A já jsem trošku dalek toho, abych demonstroval v monterkách, řekněme, jakoukoliv svoji činnost. I když jsem to zvažoval, ale jako starosta města jsem ještě samozřejmě inicioval, posílal jsem tam techniku z města Mikulova, udělal jsem sbírku na plachty, zajišťoval jsem plachty dokonce až ze Slovenska, takže pomáhal jsem tímto způsobem, ale nešel jsem tam s lopatou teda. Rozumím. V roce 2018 horoval za snížení byrokracie zemědělství. V současné době řešíme to, že vlastně té byrokracie dá se říct ještě více. Ano, to se nám fakt nedaří. Já jsem dokonce jsem tak trošku naivně vstupoval do Senátu s tím, že za každý nový zákon dva zrušíme. Někde jsem četl... Ono to teď vypadá, že přibyli dva. Ano. Já jsem měl tu smůlu, že jsem nastoupil do Senátu a objevil se COVID, že jo. A tam skutečně to byla legislativní smršť, protože jsme na to nebyli připraveni. Celý svět na to nebyl připravený, takže se vařily ty zákony prostě překotně. Myslím si, že po bitvě každý generál, tak jsme mohli být, řekněme, umírněnější a nemuseli jsme to všechno takhle přehánět. Nikdo nevěděl, co nás čeká, takže ano, tam ta legislativa běžela dramatickým způsobem. Ale přesto všechno, vždycky, když se objevuje nový zákon, tak jsem tak trošku kritikem a říkám, zvažme, co bychom zrušili, ale to se nám fakt nedaří. A to já vždycky říkám, že v tom zemědělství, protože ti zemědělci jsou prostě zemití lidé, patří mezi ně a my skutečně potřebujeme ráno jít do kravína, na pole. My nepotřebujeme sedět u počítače a vymýšlet a vyplňovat statistiky. A vrátím se k tomu tichému vínu. Vinařská legislativa má kolem 700 stran. Když se podíváte na legislativu jiných oborů, a záměrně zase nebudu jmenovat, tak to jsou, řekněme, to jsou desetistránkové záležitosti. Ten vinař dneska vlastně je neustále pod nějakou kuratelou, vyplňuje pořád nějaké dotazníky. Ještě to, co nezaznělo, my jsme vlastně ze zákona registrovaní u vinařského fondu. Tam už probíhá vlastně ten, řekněme, statistický proces, kdy vlastně každý úkon musím nějakým způsobem monitorovat. Ať se týká postříku, ať se týká operací, nákupu chemie, potom vlastně predikce sklizně, skutečné sklizně, kolik jsem vylisoval, na to jsou všechno šílené tabulky a zemědělec, někdo říká, že až 40% času tráví vlastně vyplňováním tady těchto věcí. Takže to nám fakt nefunguje a teďka srovnání třeba dotace, ať už si myslíme o dotacích, co chceme, tak třeba v Polsku, já mám informaci, že koupí polský zemědělec, koupí traktor, dojede na jejich úřad, řekne, koupil jsem traktor, předloží tu fakturu, oni mu vyplatí těch 50% nebo 70% podle toho, jak ten titul. A už se nikdo nestará o to, jestli tím traktorem jezdí. Ale u nás se kontroluje, jestli se jezdí, jestli se tohle. Těch kontrol je prostě strašně moc. Takže ano, zemědělci potřebují zjednodušit legislativu, nechme je pracovat a neotravujme s těmi papíry.
Slibujete, že se o to postaráte, aby té legislativy, aspoň z vaší pozice, co budete moci udělat, protože je mi jasné, že nemůžete zasahovat do všeho, ale že se budete snažit i snížit? Rád se k tomu připojím, ale neslibuji, protože by to byl falešný slib. My dneska, když se podívám vlastně na každý zasedání, tak je tam třetina nějakých transfuzí do Evropské unie a z toho mě někdy teda stávají vlasy na hlavě. Takže neslibuju, nemůžu slíbit něco, co bych neuměl splnit, ale v každém případě budu vždycky nápomocen k tomu, abychom tu legislativu krotili. Tu administrativu krotili. Pravda o vodě. Proč jste nepodpořil tu petici, která chce vrátit vodárenství do měst a obcí? Ano, já jsem předsedou komise Voda Sucho. My jsme tady tu výzvu petiční jsme projednali na několika úrovních a přestože jsem bytostně ochráncem vody, tak si myslím, že tahle petice nebyla důvodná. Já jsem to i s panem, ježiš, teďka nevím, jméno mě vypadává, myslím, pan Novák, inženýr, tak jsem to s ním i osobně probíral. My máme v podstatě, dneska jsme zpřísnili zákon o vodě, máme legislativu, která se konkrétně věnuje pitné vodě a odpadní vodě, připravujeme ústavní zákon o ochraně vody. Takže to, že jsme nepodpořili petici, to ještě neznamená, že máme nějaké výhrady proti vodě. Já už jsem to tady zmínil. Skutečně ta voda si zaslouží obrovskou pozornost. Dneska jsme vlastně v tom novém zákoně dokonce schválili kontinuální měření znečištění, což je technicky docela problém a jsou tam některé věci, které budou velkou zátěží každého, kdo s tou vodou nějak pracuje. Nicméně ten trend je takový, že když se budeme bavit o pitné vodě, a to je jeden z důležitých faktorů, my tu pitnou vodu chceme vyrábět velmi kvalitní, máme ji velmi kvalitní oproti třeba některým evropským zemím, ale ono to taky stojí peníze. A dneska musíme bojovat proti těm znečišťovatelům a těm látkám, které se nám v té vodě objevují. A teďka obecně dokonce máme informace v hloubkový vrt 150 metrů někde u Brna, který vykazoval spoustu dusičnanů a cizorodých látek. Takže už se nám to znečištění dostalo do spodních vod. A my teď hledáme vlastně formy, jak to vyčistit. Ale vždycky je příčina a následek. A ta příčina je například impregnované oděvy, které perete, Gore-Tex, pečící papír. A tam se všude objevují látky, se kterými si příroda neradí. Takže já jsem zastánce chránit vodu maximálně, budu podporovat v nějaké formě ústavní zákon na ochranu vody, ale petice nic moc neřeší. Petice se projedná, i kdyby jsme přistoupili k tomu, že ta petice je důvodná, ale byly tam některé věci, které mě rezonovaly z hlediska teď to neumím úplně pojmenovat, ale musel bych si to načíst. Já jsem to četl zase před asi 3 měsíci, ale kdybych to měl před sebou, tak bych mohl na to reagovat konkrétně. Ale prostě vyhodnotili jsme to tak, že není potřeba, protože máme kvalitní zákon o vodě, který jsme teďka ještě zdokonalovali a připravujeme ústavní zákon na ochranu vody. Takže když to zhrnu, budete chtít, aby vodárenství zůstávalo v majetku měst a obcí? Určitě ano. To byl jeden z těch momentů, protože obce, já jsem sám předsedou dozorčí rady tady vodárenské společnosti Břeclav a myslím si, že se k tomu přistupuje, vždycky je co zlepšovat a také se o tom s panem ředitelem bavíme, ale myslím si, že tato forma vlastnictví, a to neříkám nic proti jiné formě vlastnictví, protože ano, taky to zazněl v té petici, že jsme, nebo v těch diskuzích, že jsme ukradli občanům vodu. Neukradli. My jenom svěřujeme správu té vody někomu, kdo se o to musí podle zákona řádně starat. Takové aktuální téma. Bojíte se, že získá větší preference šlachta? Já se nebojím. Samozřejmě, pokud občané zváží,
a převáží ten názor, že pan Šlachta bude lepším senátorem pro ten region a že má co říct. Já přicházím s tou svojí praxí zemědělce víceméně se sedláckým myšlením. Pan Šlachta má určitě nějaký jiný způsob myšlení. Když zváží, že ho tam chtějí, tak tam prostě bude. Jo? Tak to je vlastně, to je tak, řekl bych, tady naplňujeme hodnoty určité přímé demokracie, protože ty senátoři skutečně jsou volení těmi občany z toho regionu. Takže ano, může se to stát a pokud si občané, a nemáme tam jenom pana Šlachtu, musíme si říct, že těch kandidátů bude víc, pokud si vyberou, nevím, jo, já mám jiné hodnoty, říkám, já jsem praktik, zemědělec, a někdo má jiné hodnoty. Já nechci nikoho zavřít. Já chci budovat náš region. Rozumím. To je vlastně, co se týká vašeho senátorství a toho vlastně se říct všechno.